Okay, so once again, please. Что? Okay, so once again, please. Что? Еще раз. Забили. Was it or was it not? For only the Lord could see. There was wine by a hole, there was lettuce water. Was there not? Jo, ale to je fakt koňak. Tam u řeky. Ljóðstíðeg allar kynntir, meiri og minni, mögu heimt allar. Viltu að ég valföður vel fyrir telja, forn spjöll fýra þau er fremstu mann. Þá gengur eigin öll á rök, stólakin heilög og það gættust. Nótt og niðjum nöfnum gáfu morgin sétu og miðjan dag. Undorn og aftan árum að telja. Pane, ty máš sebe, protože budeš hodně mluvit. Dobrý večer. To je strašně moc fajn tady, ale vůbec vás nevidíme, což možná je taky fajn. Dobrý večer, já vás vítám na druhém dnešním pořadu festivalu, největšího festivalu ve střední Evropě. Mám velkou radost, že tady jsme a jsem rád, že jste vy přišli hlavně. Máme tady dneska tu čest přivítat básníky spojené s Opavou. Konkrétně tady máme Ivanu Kašpárkovou, máme tady Honzu Kunzeho a máme tady Dana Jedličku. Já jsem Honza Těsnohlídek a budu vás tady provázet večerem, ačkoliv si myslím, že jen co přidám mikrofon, tak borci budou rádi mluvit hodně a nebude toho moc potřeba říkat. Každopádně, borci sebou mají i nějaké knížky. Konkrétně Ivan tady má s sebou nějaké knížky na prodávání, kdybyste chtěli nějaké koupit, kdyby vás zaujalo čtení, tak se za ní stavte. Dan tady s sebou má hlavně překladové knížky, o těch vám sám řekne víc. A Honza tady má s sebou taky knížky, takže super. Já mám i vinyl. Honza má s sebou i vinyly. Pojďme možná, že byste sami něco začali říkat, co myslíš, Dané? Čiže Dan se na to moc chystal, že chce představit hodně knížek, co se sebou přinesl, tak bude fajn, když začne sám. No, dobrý večer. Chceš si to vynést, nebo si to vlastně vezmu? On je šikovný, ten mikrofon, takže podívej, já i teď, když mluvím něco potichu, tak je to slyšet. Slyšíte mě i teďkon? Tak to je bezvadný mikrofon. Dobrý večer, ještě jednou já velmi děkuju za pozvání, nejen mě, ale vlastně i mých básnických kolegů z Opavy na měsíc autorského čtení. Honza říkal, že to bude velká improvizace a zatím tak vypadá.
Já jsem pochopil, že dnešní večer má tak trošku představit nejen nás jako tři autory, ale hlavně opavskou scénu, literární dění v Opavě, které, řekněme, touhle dobou má už nějakou kontinuitu a že bychom vlastně měli tak trošičku říct, co se tam u nás v tom místě, kterému já s oblibou říkám Sibiřská Slezská gubernie, protože je to vlastně na okraji mapy a na okraji vlastně nějakého vnímání, co se tam u nás děje. A my jsme tady všichni tři autoři, kteří vydáváme v nakladatelství Perplex a konkrétně s Honzou Kunzem, s kolegou Honzou, se podílíme na chodu toho nakladatelství už letos je to, Honzo, 15 let. Takže si myslíme, jak už jsem říkal, že nějakou kontinuitu to má a že by to možná i mohlo zajímat tady někoho na jižní Moravě. Ty jsi neřekl, že jsi šéfredaktorem toho nakladatelství. Tak skromně o tom mluvíš. My si tak na funkce úplně nehrajem, ale ano, u nás na nakladatelství mám na starosti vlastně přípravu těch knih a přípravu rukopisu k vydání a jsem pod tím jakoby tak nějak potom v té knižce podepsaný. Takže v tom nakladatelství vychází mnoho titulů, nebo respektive takhle, těch titulů tak průměrně jsou třeba dva za rok, že to není jako nějaká velkoprodukce, ale jsou to jednak zajímavé tituly, jednak ceněné tituly, protože jako velice často jsou tam nominace na Magnézie a takhle, i tam byla nějaká proměna, myslím, že ze severu Čech, nebyl tam Friedrich, nedostal? Radek Friedrich měl, ale to ale za vaší. Nebylo u nás, to byla taková legrace, protože Radek Friedrich v tom roce 2011 vydal dvě knížky, jedna z nich vyšla u nás, druhá v Hostu a dostal tu Magnézii zrovna za tu hostovskou, ale nás to nějak neuráží. To je samozřejmě skoro. A Dan Hradecký tam vydával a Dan Hradecký, kterého tady vítáme v publiku, Dan Hradecký u nás vydal dvě knížky, oby měly nominaci na Magnézii literu, ano. Takže krásná práce a hlavně krásné knížky, tam když budete mít pak chuť na ně sáhnout, tak jsou to všechno poctivě udělané knížky, moc hezká práce. No. Chceš, že by mluvil někdo jiný? Já myslím, že bychom mohli posunout tady ten mikrofon k druhému stolku. Když už jsme tak trošku načali jakoby tu samotnou existenci nakladatelství, dát Honzovi slovo, aby třeba řekl něco k tomu začátku nakladatelství, což je vlastně, to se vracíme do roku 2006, kdy v Opavě, v městě, kde se dlouhá léta vlastně vůbec nic nedělo. Jo? Vy si asi neumíte představit, co se dělo v Opavě. Tady všichni v Brně vzpomínají na 90. léta. Jo? To je vlastně dneska legenda, že přečte si Trojaka, brněnské metro, 90. léta, to prostě žilo. My jsme v Opavě neměli nic. A skoro, no. A vlastně jako tak to tak všechno tak nějak jakoby začínalo v těch 90. letech, samozřejmě naskočilo to na tu vlnu toho porevolučního nadšení, bylo tam pár takových jakoby místních projektů, ale potom to tak nějak ke konci 90. let na dlouhá léta umřelo, že Honzo, si myslím. No, asi jo. My jsme hlavně to nakladatelství chtěli udělat, aby tam byla, chtěli jsme vydávat knížky, ať jsou krásné, ať mají pevnou vazbu, dobrou grafiku. Někteří z nás už vydávali knížky u jiných nakladatelství, ale neměli jsme nad tím úplně kontrolu, tak jsme nakonec si na jednom takovém výletě s kamarády Dany Dlička, já a ještě náš kamarád Martin Kubík řekli, že uděláme nakladatelství a budeme se snažit dělat zajímavé knížky. Čím vlastně to děláme díl, tím je pro nás asi nejdůležitější ten autorský okruh z lidí, kterýma se známe, s kterýma nás pojí nějaké zážitky. Já jsem byl úplně nadšený, když jsem tady vešel, viděl jsem Honzu, Dana Hradeckého a úplně to na mě tak nějak dýchlo. A ještě si dovolím takový osobní vstup. Já jsem kdysi tady v Huse na provázku začal svoji básnickou v úzovkách kariéru, protože všichni víme, že to není moc velká kariéra básnická,
básnická věc, ale na velkým básnickým festivalu. No, jsem na velkým básnickým festivalu, no a teda to bylo, určitě si pamatujete Mirka Kovaříka, on tady dělal vlastně ty čtení Zelené peří a vlastně tady jsem měl jedno z prvních jako vůbec vystoupení a díky tomu jsem kdysi dostal první nabídku vydat knížku. Takže jsem rád, že se tady vracím. Jsem možná málo upozornil Borce, že tady je velice dobře cněný patriotismus a cokoliv spojeného s Brnem, takže to máš říkat víc. Ty to máš taky říkat víc, můžete to říkat víc. Mirek Kovařík neměl nic moc společného, jako jezdil po celé republice, takže měl společného s městy, ale rozhodně Malá strana byla jeho místo. Měl rád Brno, měl rád lidi a věci. Velká škoda Mirka. Každopádně, i vy, ty můžeš tak něco říct. Já bych řekl prostě, i Borci mají za sebou 2-3 knížky. Za tolik let, co vydávají knížky. Oni se snaží prostě, že dělají nakladatelství, Honza má do toho nějaké hudební projekty, takže jasné, že ta energie jde do víc stran, ale ten jako rozpřah časový mezi těma knížkama je velikánský. A Ivana má tak 2 knížky po sobě během 2 let, což je takový normální časový rozptyl, takže si myslím, že když to můžeš pokračovat, tak to budeš největší spisovatelka v Opavě. Každopádně, možná jestli... Jsou tam ještě další grafomani. Jak ty říkáš. Tak ne, každopádně, jednak ti dám mikrofon, on tady ten bude hůř mluvit, já ti dám tady ten, a ty něco můžeš povídat a pak můžeš... Prosím? Ten? Nechte ten mikrofon tam stát, prosím. Ne, já ho posunu sem. Ne, a můžu si vzít tento? A on i na něj potřeba mluvit tady, hodně ze předu. Tady ten mikrofon je tady daný od zvukařů, aby to bral kompletně, pokud někdo chce mluvit ten mikrofon, tak jasně. Děkuji. Moje velká chyba. Tak. A teďko, že bys mohla něco povídat a jestli bys něco přečetla, možná taky rovno. Aha, tak že bych měla něco povídat, tak... Já jsem... Mikrofon je potřeba ze předu. Ano, já jsem vydala teď první sbírku v roce 2018 a tu druhou 2020. Což ano, se zdá, že to je hodně za sebou a Dan třeba tomu říká, jako, že už je to takové grafomanství. Určitě neříká, máme u nás spory autory, kteří vydávají knížku jednou za rok a to je grafomanství. No a jednou za 2 roky to je taky. No ale že jo, už je, vlastně co je za rok? 2022 a už ano, mám napsanou další sbírku, ale Dan jaksi to nechce vidět, takže... Já nevím, no já možná vydávám, nebo jsem vydala teď ty 2 sbírky po sobě, tak takhle po sobě, protože asi nemám tolik toho, co kluci. Honza má, že jo, své hudební projekty, Dan má své Amiga projekty, takže to psaní je pro mě asi takový koníček, takže teď se tomu nějak věnuju, nebo ono to... Já nevím, ty jsi říkal vlastně, Dana, když jsi vydala sbírku v roce 2014, že člověk by, tak, že jsi byl jako nešťastný v té době. A vydáš další sbírku, až budeš zase jako nešťastný. Takže to je super, že jsi ještě nevydal. Já to tak mám. Já nemám ze štěstí žádný přeplak, že jo, tvůrčí. Takže já vlastně momentálně prožívám spoustu šťastných hodnotných let a nemám teď potřebu to zhmotňovat nějakou poezii. Jo, takže, a to si pamatuju, že jsi mi to říkal. Což že vysvětluje vlastně asi tu pauzu od jakoby mojej poslední knížky a já rozhodně jakoby nikam nespěchám, ale samozřejmě velmi závidím všem autorům, kteří mají ten přetlak nějakým způsobem v sobě a dokážou psát třeba knížky jakoby jednou za 2 roky, jako Ivana, to já s tím nemám úplně problém. Ale myslím, že jednou za 2 roky, to je v pohodě ještě. Jde o kvalitu textu vždycky. No to, no, ano, no, ano, no, tak. Jinak Dan si říkal, že jsi napsal něco nového a nechtěl mi to ve vlaku ukázat, tak jsem sama zvědavá, co přečte. No, ať nebudu už tady teda blábolit, ale já jsem teda, já nevím, jestli jsi to říkal, Honzo. Nevím,
nevím. Mám to nějak... Můžeš o tom něco říct klidně, jasně. Mám to nějak asi... Dobře. Tak svoji první sbírku Vniveč jsem vydala v roce 2018 a je to jako jak klasicky debutová sbírka, nějaké takové to vyrovnávání se jako s těmi jakými bolístkami a minulými událostmi, které třeba přišly jako třeba nějakým způsobem nazmar, proto se jmenuje Vniveč. Vzhledem k tomu, že to je opavský večer, tak jsem se rozhodla, že přečtu něco o Opavě, protože první cyklus té sbírky se vztahuje, nebo ty básně se vztahují vždycky k nějakým konkrétním adresám. A mám tam třeba Prahu, mám tam třeba, já nevím, Olomouc a tak dále, ale několik básní tam mám právě i z Opavy, protože já jsem se před lety velmi často stěhovala, tak vždycky, že jo, na tom místě se třeba něco přihodilo, napsala jsem báseň, tak jsem to potom teda vložila do té sbírky. Tak například třeba, moment, musím si to najít. Opava růžová 4. Tam jsem bydlela, když jsem studovala asi v roce 2007. Po nás popás. Stahujeme se do sebe, abychom zamezili průtoku čehosi vlastního. Shlukujeme se. A když je potřeba, měníme i tvar. Nakonec splýváme a uvolňujeme se jako krevní sraženiny směřující do intimních míst těch, co přijdou po nás. Ještě tam mám několik textů z Opavy. Opava Hradecká 17. Na poli u Kilešovic. Kdo si nás navedl tím směrem? A tak jsme to vzali skrz pole. Lámali jsme s chutí ostrý vzdor obilí, dokud nás stromy nepustili dál. Na rozloženém oblaku deky jsme se cítili štíhlejší, lehčí o zbytečnost, i když se nám nad ránem znovu cpala do spacáku. Ráno útočiště benziny smrdilo odstupem a únavou z nezodpovědnosti, jen ještě brzo na zhodnocení. Tak rychle sprchou vyčistit díru v hrudním koši, zahladit stopy čistým pyžamem. No a ještě nějaká z Opavy, teď Olomouc to asi ne, Ostrava taky, Ostrava taky ne asi, Olomouc ne. Olomouc jo? Na přání, podívej. Tak jo. Olomouc Opletalova 4, znáte? Tramvaj nabrala správný směr, ale v poslední chvíli odbočila do vedlejší ulice a cesta zpátky byla zas jen jistota, že když to nevyjde na poprvé, nevyjde to nikdy. Zazvonil na byt o třech rozích, odkud nás cesty do katedrál a hospod pod pohrůžkou starých věcí nutili do nových a stejných. Ještě přečtu teda jednu o té Opavě, jestli teda bude řeč o Opavě, tady, když je opavský máme večer. Máme opavský večer, takže. Takže. Teď nevím, ale kde je. Zpoždění. Na samém konci rozhodnutí počkat se to stalo. Jakoby prožívala sama sebe s půlročním zpožděním. Zatímco s přítomností rostla v břiše ukradená identita, a spolu s ní tvé tělo, dásně i sny, ve kterých žiješ znovu a jinak. Tak, jako by sis ani ve snu neuměla představit. Tak, to je ta první sbírka. Druhá sbírka numery je takový zvláštní počin, je to koncepční sbírka, která je založena tematicky, nebo která vychází tematicky i jazykově, z jazyků, nebo z takového toho zvláštního jazyka numerologických příruček. A já jsem se o to tehdy docela zajímala a napadlo mě tento jazyk poeticky zpracovat. Takže já vlastně jsem v té sbírce se pokusila poeticky zpracovat numerologické příručky, ale zároveň, aby to jako nebylo myšleno úplně vážně, tak jsem je i jakoby trošku parodovala. Takže je to taková nadsázka, lehká nadsázka, ale někdo mi třeba říká, jo, jo, numerologie a tak dále, ale podle mě je to jako spíše básnická sbírka. Nebudu ale číst ty numerologické věci.
Spíš bych se zaměřila teď na poslední cyklus, který s tou sbírkou zdánlivě nesouvisí, ale není to úplně pravda, protože není úplně náhoda, že těch básní je tam 9, protože devítka hraje jako v numerologii docela zásadní roli. A občas ta čísla, o které se vlastně zajímám a zabývám se jakoby vibrací těch čísel a tak dále, tak jakoby prolétnou i tady těmito básněmi. Mrtvá domácnost. V artérii bytu zpomaluje koloběh každodenních rutin. Plynulé zapomínání právě prožitého odkazuje k paralelním světům. Jsem dům trvale přilepený k jinému. Sdílíme tak více svou bolest. Když jakýkoliv problém řeší mé horší já, cítím se jako ruina těsně před demolicí. V místě, kde už nemám co dělat, ještě více utlačuji své okolí. Kolem jdoucí obcházejí mou přítomnost širokým obloukem strachu. Strach je nedělitelná jednotka, neschopnost spojit se do dvou bodů, sotožnice s přímkou, s každodenním vcházením do místností. Oknem z ulice vypadají, jako bychom v nich zašli příliš daleko. Jako by je nemístně komentovali naše záclonami znetvořené pohledy. Teprve s každým odpouštěním si odpouštíme pocit, že jsme byli vždycky trochu horší než ostatní. A je to úleva, jako zabouchnutí dveří. Jsem prostor omezený okolnostmi. Co jsem nikdy být nechtěla. Každý den prožívám, jako bych ho mohla do nekonečna napravovat, a ne jako by byl poslední svého druhu. Večer prosím o odpuštění, neboť si dostatečně nevážím. Postel je skřipec. Přikrytá po bradu přivykám dnům, kdy nahota je ze všech okolností ta nejzbytečnější. Nedotaženost bytu evokuje tu naši. Vnímám ji vždy několik dnů v měsíci, než povolím jako matka šroubu. Vláčnost sama, na chvíli důvěrně známá čitelná přítomnost. Pravidelnost je povrchní jako úklid. Smeták, který z nudy zvedám nad hlavu, připomíná nastavenou laťku. V noci o sobě dává vědět nesplněný sen z dětství, v němž se nutím dotáhnout to blíž raději než dál. To, aby všechno, co přijde, nebylo zase jen navíc. Své pokroky hodnotím obětní symbolikou na oknech. Vinač muchá kolem jako špatně vycvičený pes. Nesuď se tak tvrdě, když si od přírody měká. Slyším slova atakovat mantinely mého světa. Úděl se tváří jako usmíření. Každé ráno při cestě do práce se nelibě zdravím s minulostí. Cestou nazpět ji vítám jako jediný světlý bod. Dělí nás frekventovaná silnice. Převaděč na mě blízká zlatým zubem a fosforeskující vestou. I přes pokročilý věk flirtuje. Láká mě představa vybočit z předem naplánovaného směru a přejít silnici se zavřenýma očima. Nějaké přeskočím. Průřez odhaluje zapomenuté praskliny. Obrys zůstává. Neforemná skvrna oblých neostrých čar spojených tenkými nitkami vůle. Blížím se podél, nenápadně, ale sebejistě, jako degenerativní choroba. Záda se ohýbají pod jejím náporem. Skrz okno, které nabízí různé interpretace, si nakonec podávám se svým minulým já ruku. Tak, teď bych... Děkuji. Já jsem ještě chtěla přečíst dva texty nové, ale to je dobrý. Ale když ještě zapleskají. Dobře. To musím, nechceš? Už ne. To k ní tam můžeš položit.
Uděláme druhý kolo. Já jsem na vaší straně. Já jsem chtěl, že by četla. My jsme jako všichni překvapení, jo, protože vy určitě jste poučené literární publikum a většina těch autorských čtení probíhá tak, že vás vyzvou, vy přečtete básně a jdete. Jo. A teďka najednou my tam stojíme vzadu a oni říkají, no tak pojď tady, my tady sedíme a říkáme si, jak to bude probíhat. Ale hezky sedíme tady. No, sedíme si fajně. Nechceš už teda přečíst ty dva texty. Pana by to když potěšilo, potom, nás by to taky potěšilo. To se můžeme ještě dostat. Můžeme třeba potom ještě. Můžem. Po nás už nic není, takže můžeme klidně úplně v pohodičce. Já teď poprosím Honzu Kunzeho. Honza Kunze je podle mě nejznámější a nejvýraznější z trojice autorů. Jednak je frontmanem dvou kapel, jednak prostě dost jednak známých, jednak koncertujících. Je to Kofejna, je to Monroe. Monroe si tady můžete koupit potom i desku případně. A zároveň si myslím, že pokud jde o prodejnost, tak jsou to, jestli nepřeháním všechny oprav, nejprodávanější knížky Perplexu. Určitě. S tím, že Honza téma jsou Dekadent Desert, má tady sebou novinku, o novinku dva roky zpátky, ale byl covid, nebo je covid zase zpátky, nebo je pořád, takže ty roky jsou takový chaotický, takže máme tady ten Monster Charmant. A na začátku bylo Hitchhikum, co vycházelo snad 2000 a málo. 4, myslím. To bylo první a pak to myslím 2009 vyšlo. No, vyšlo třikrát a právě jako vyšlo na základě toho, že jsem četl tady, jak jsem zmiňoval tu historku v Huse na provázku a pak za mnou přišli kluci z nakladatelství Sursum a řekli, hele, to bychom mohli vydat. A to, tak nastartovalo se to psaní nějak. Tím, že teď umíš zase z těch posledních dvou knížek. Já ale teda nevím, jestli z toho Decadent Desertu ještě něco přečtu. Každopádně z té nový budu číst. Ale přečtu vám něco z té nový, no. Já jsem ještě neskončil, protože jo. Honza, krom toho, že dělá hudbu a krom toho, že píše knížky, tak dělá kurátorství výstav, což vlastně teď živí v Trutnově. Hlavně. Rozjížděl vlastně v hodně úspěšný tam projekt v Opavě. No, myslím, říkám, ten, jak se tam je, ten velký ten barák, prostě, no, obecní, dělali, dům. Obecní dům, moc pěkné místo, ne úplně šťastné vzpomínky, ale moc pěkné místo, i šel do politiky tam trošku, nevím, jestli to je ještě aktuální, no, ale to není asi neaktuální, tam spíš rodinná věci. Každopádně poprosím tě, abys taky něco přečetl, možná si to šoupně. Já jsem vždycky zvyklý číst ve stoje, ale zkusím to v sedě teda. Když bys chtěl, tak můžeš se klidně posadit s tímhle tím mikrofonem někde. Tak jestli to bude na dvě části, tak zkusím první v sedě. Já myslím, že to nebude úplně na dvě části. Ne, na dvě části. Tak na dobře. Jestli má se ještě nějak. Jestli vám to teda nevadí, tak já to dám ve stoje. Vůbec se nepte, je to celý tvoje. Dobře. Takže já to asi nějak zvládnu. Děkuju moc. Přečtu vám teda texty z poslední knížky Monster Charmant a uvidíme, kam se dostaneme. Nějaký pohyb. Nějaký nový zázrak. Nebo odhalenou existenci neznámého tvora. Něco takového by to chtělo. Narušení pokojného řádu. Náboženskou extázi propašovanou ven z kostela. Totální úžas. Bezbřehou radost. Sbírku básní jako bestseller. Něco takového by to chtělo. Nový, neslyšený tón a hudbu, co tě pošle do kolen. Krok blíž. Větší odstup. Pohon na všechny čtyři. Novou Meku a Betlém. Nový život. Nový svět. Lepší než ten tady. Plátna, fotografie, propasti.
Možná jsi pustila rádio, možná jsi včas zaplatila nájemné. Možná posloucháš komorní hudbu. Už není žádný důvod. Pěšáci padají, Moby Dick přežije. Zahledli ho Rusové v Severním moři. Je jasné, že tahle zpráva všechno mění. Bílá velryba je skutečná. Začínám uklízet, umývám nádobí, vysávám koberce, důkladně holím zarostlou tvář, pak sprcha, šampon a všechny ty ranní věci. Čistý a vonavý usedám ve svátečním obleku na sedací soupravu v obývacím pokoji. Nakláním hlavu po větru. Jsem připravený. Mě vždycky fascinovali, to jste si určitě všimli, že ženských časopisů je mnohem více než těch mužských a my máme asi snad tři a holky mají vždycky od každého věku nějaký časopis a mě to strašně vždycky bavilo číst, když jsem byl u někoho na návštěvě. A hlavně tam vždycky byly takové ty rady, jako jak se v jednom čísle, jak se jako seznámit s mužem svým snů, 10 rád, že jo? A v dalším čísle bylo, jak se s ním rozejít, nebo s tím nejhorším chlapíkem. A jednou jsem přečetl si text, který přirovnával sex k pice. A k tomu mě inspiroval k napsání tohoto textu. Sex je jako pizza, říkali v magazínu. Chtěli muže moudré, zábavné a přitažlivé. Chtěli to úplně bez bolesti. Dokonalého, krásného chlapa, kterého jim ostatní holky budou závidět a přitom ho nebudou chtít pro sebe. Takové jako asi poučené publikum. Já vždycky, když jsem, kde si říkám, že ti lidi, když je tam mladší publikum, tak vytahují ty nejlehtivější věci, protože to nejvíc funguje. A teďka u vás si vůbec nejsem jistý. Jak to je teda s váma? Ani uchychnutí, že? Takže já budu číst jenom ty vážné, abych se tady nestrapnil. Jsou tam i veselé věci. No. Já ji dám a pak budu číst jenom vážné. Tohle jsem napsal inspiroval mě k tomu můj kamarád, který ve středním věku si, jak se říká u nás, možná i tady nabrnknul hodně mladší holku a docházel dost ke komickým situacím, takže já jsem rád, že tu, já to nemůžu číst, když on je tady na čtení, takže jsem rád, že tu Honza Langer dneska není. Je to o něm teda. Miláčku, kup si radši tuhle košili, jde ti víc k pleti, nezapomeň, jsi letní typ. Miláčku, s tím ochlupením v podpaží by si měl něco dělat. A tam dole, tam je to taky dost old school. Kdo by si nenechal poradit od krásné holky, je celý zamilovaný, dělá ústupky, za který se jiným vysmíval. Miláčku, neměl bys tolik kouřit cigarety, máš z toho žluté zuby a prsty. Miláčku, v úterý jsem nás objednala na kosmetiku. Někdy se ten starý hippík ještě brání, ale nemá šanci. Nedávno jsem ho viděl, opravdu krásný chlap. Cizí holky se za ním otáčejí, on je její umělecké dílo, vrcholný majstrštyk. Už brzy bude svět plný krásných mladých mužů v rozepnutých košilích. Ostatně, kdo chce spát s gymnazistkami, nemá jinou šanci. Nic není úplně jednoduché a nic není úplně zadarmo. Při troše štěstí se to dá zvládnout.
A při troše snahy se dostaneš ještě dál, takže rozcupuješ plyšového koníka na cucky, vyhrneš rukávy a začneš na tom konečně makat. Ostatně i baletky potřebují občas nažrat. A na tvého génia samozřejmě nemá nikdo. Já nevím, jak mám dlouho ještě číst už dvě básně, nebo 10, jo? Tak dobře. Tu ještě 3 texty a pak si budeme dál povídat. Tadle je vážnější. Někdo jde podle Bedekru, někdo vždycky na vlastní pěst. Jiní to kombinují, ale jistotu nemá nikdo. Zatímco o malou dceru se postará manžel, zatímco nikdo netuší, co se v tobě děje, propadáš se hlouběji. Při každé společné snídani. Při každém příchodu z práce. Už si ani nevybavíš ten okamžik, kdy se to zlomilo. Je to v detailech. Znepokojivě nepřesných. Teďka zase taková nějaká snad vtipnější. Chtěl jsem s tebou spát v peřinách zdutých vláken, občas připravit snídani, uvařit čaj, radovat se z maličkostí, chodit na výlety a možná si i pořídit psa. Dokonce si matně vzpomínám, že jsme spolu zažili i několik velmi krásných okamžiků, kdy jsme byli opravdu šťastní. Jenže pak si ji podruhé vyholila a byla chytrá jak rádio. Že prý si měla želvičku a ta ti uschla. Že prý si měla ptáčky a oni ti uletěli. Že prý si zatím nespala s tolika klukama, aby se to dalo nazvat seriózní průzkum. Ta byla veselá. Poslední věc. Jeho historky byly nekonečné, tolik vedlejších dějů a postav, věci jen zdánlivě nesouvisející se spojovaly do překvapivých celků. Tisíce časových odboček, statisíce zvratů, miliony zápletek. V zimních měsících pak cíleně narušoval průběh lunárních cyklů a prázdnou sklenici chtěl trefit nebe. A ti jeho andělé? Nevím, co chtěli. Ale ku podivu, to byli chlapi. Tak já děkuji Honzovi a posledním opavským dnešním hostem je Dan Jedlička. Dan Jedlička napsal 2 své knížky, ale svoji aktivitu tak investuje hodně do překladů, takže vám přečte jednak přeložil 2 knížky a teď tady má podle toho, co jsme se bavili venku, rukopis 3. překladové knížky, ale to řekneš ty spíš víc. A jednak vlastně je podepsaný pod, si myslím, většinou knížek, co Perplex vydává jako redaktor, takže samozřejmě to taky zabírá čas a je to nějaká tvůrčí práce. Dám ti slovo a řekni si sám. Plože? Jo, už to půjde. Já se v posledních letech, protože moje poslední knížka vyšla v roce 2014, to je knížka Z Bohem malé nic, z které jsem, já už se ani nepamatuju, jestli jsem tady v Brně z té knížky někdy četl. Asi jo, ale je to už dlouho. Já se v poslední době hrozně rád schovávám za cizí texty. Jednak jako překladatel a jednak jako editor. A to hlavně editování textů básnických mě v posledních letech velice baví.
vlastně připravoval jsem k vydání knížky Dana Hradeckého, dělal jsem knížku, vlastně na Honzově knížce jsme taky spolupracovali, na té jeho předchozí i na té aktuální. Většina těch textů básnických, které procházejí u nás jakoby tím ličním plánem Perplexu, tak prochází i mýma rukama a mě to velmi baví vlastně pomáhat těm už na vstupu dobrým textům vlastně ještě k nějakému lepšímu tvaru. Takže já teď dělám takovou jakoby obezličku k tomu, že nebudu číst moc z vlastních textů, jak říkám, protože rád v poslední době pracuju na textech jiných, ale přečtu něco i z textů překladových. Já překládám liverpoolské básníky, nevím, jestli někdo z vás zná, no to dokonce i pojem, to je heslo na Wikipedii, Liverpool Poets, liverpoolští básníci, a je to vlastně taková skupina autorů, kteří v 60. letech začali psát Liverpoolu poezii tak trochu ve stínu té scény hudební, to znamená těch Beatles a Gary and the Pacemakers a ostatních liverpoolských kapel. Vás to možná překvapí, ale v Liverpoolu v té první polovině 60. let, kdy Beatles nastupovali, bylo 300 aktivních hudebních kapel a asi 5 z nich se třeba proslavilo, jinak to bylo vlastně hudebně velice aktivní město. A za tou hudební scénou tam byla velice aktivní scéna básnická, ale jak už tak u poezie je, ta hudba tu básnickou scénu zcela zastínila. A z těch liverpoolských básníků já jsem přeložil Rogera McGoffa, si myslím, že je z nich nejznámější, ta knížka vyšla v roce 2011. Já jsem ji tady v Brně uváděl, krátce poté měli jsme křest v kabaretu Špaček a vlastně ten první křest té knížky byl v Londýně za účasti autora Rogera McGoffa, Honza tam četl taky, bylo to bezvadný. A teď překládám asi druhého nejznámějšího liverpoolského básníka Briana Pattona. Ten u nás v češtině nikdy nevyšel knižně, Roger McGough vlastně taky ne. To naše vydání je první knižní vydání Rogera. A ten Brian Patton, takové trošku neštěstí pro mě, já na tom dělám hodně let, ale pořád ještě nemám dost textu na to, aby to byla celá knížka, takže vám zatím přečtu to, co mám. Tak. Takže Brian Patton. Tragédie. Včera jsem za sporákem našel tuškou psaný vzkaz. Byl tam už dobrých pár let. Zhrzeně čekal na příležitost. Kolem jen olej z hranolků a kečup. Hajzle, stálo v něm. Víckrát mě neuvidíš. Už je po půlnoci a tentokrát odcházím do opravdy. Psal to někdo, jehož jméno jsem nedokázal rozluštit. Mastnota rozmazala podpis. Vlastně jsem ani nevěděl, jestli ten text měl patřit mně. Možná. Možná ne. Neměl jsem ponětí a bylo mi to jedno. V tom je ta tragédie. Zralý na záchranu. Pohunci boží s biblema planoucím a nepravděpodobným ohněm si mě už zase vybrali. Snad ve mně tuší prázdno, které jenom Bůh je schopen zasypat. S gustem mě loví na nárožích ulic, anebo když jdu z baru, kde se schází jejich proletářská kořist. Jak obchodníci, jejich řeči snižují hodnotu nabízeného zboží, dělají z nebe a všech proroků jen berličku a kliše. Někdy se z čiré lítosti nechám tím komandem pro spásu duše chytit. Poslechnu si, co říkají, nechám je vyklopit ten jejich příběh. Stejně jsem ale nesvůj z toho, že mě vidí jako někoho, kdo je jim vlastně trochu podobný. Člověka trpícího vlastním vyhnanstvím ve stavu počínajícího rozpadu, tak jako dům, který je opuštěný, zralý na záchranu. Já mám hodně rád bizarní texty a tenhle je úžasně bizarní.
jmenuje se Ze zápisníku laboratorního asistenta. Blboun nejapný se vrátil. Sundal si klobouk, sundal si kabát, sundal si tmavé brýle a dal je do kapsy saka. Vypadal vyčerpaně. Zkontroloval jsem, že jsou dveře zamčené. Zhasnul jsem několik světel. Vzal jsem z ledničky krev a vstříknul ji. Pak jsem se vplížil do zahrady a zakopal rukopis nazvaný Historie genetických možností. Smyl jsem ze všeho otisky. Vzal jsem z poličky Bibli, nalistoval knihu Genesis a v sedě čekal. Venku se začali vyptávat nějací lidi, co nebyli odsud. V zahradě u řeky. Vycházíme z módy. Stránky našich prvních knížek žloutnou na okrajích. Čas tlumí jejich syrovost. Stejně to ale tak má být. Skutečná svoboda znamená nestarat se, jestli uděláš dojem. Znamená nemít potřebu klečet u skomírajícího ohně svého ega a rozfoukávat uhlíky. Touhy se mění, ambice tají jako led a opustit to, čím jsi byl, nemusí nutně být oběť. A poslední dvě z Briana Petna, mé oblíbené. Stalo se. A když dítě, co sedělo u okna, s vážným výrazem vejde do pokoje a řekne, že vidělo, jak z nebe spadl anděl, kdo se jde podívat? Kdo se zeptá, kam? Nebo je zraněný? Kdo řekne, to je hrůza? Ne. Ze srdce dospělých se něco vytratilo. Víra v zázračné věci mizí a postřeh dítěte se smrskne do poznámky pod čarou, do anekdoty, kterou si připomeneme, až zmírající ruce zalistují album. Trapný a směšný je pak anděl, krvácející v záhoně Afrikánů. Jak děsivá je lehkost, s níž byl zapomenut, vytěsněn z paměti. Zlatý prach z jeho potrhaných křídel rozprášen po zahradě někde na předměstí. Stéblo trávy. Chtěla si po mně báseň. Podávám ti stéblo trávy. Říkáš, že je to málo. Ty jsi chtěla báseň. Já na to, stéblo trávy musí stačit. Je celé obalené mrazem a pravdivější než všechny obrazy, které jsem kdy vytvořil. Ty říkáš, že to není báseň. Je to stéblo trávy a tráva je prostě málo. Podávám ti stéblo trávy. Trváš si na svém. Dávat trávu je prý příliš jednoduché. Je to nesmysl. Dát stéblo trávy přece umí každý. Ty jsi chtěla báseň. A tak ti píšu jednu tragickou o tom, jak je čím dál těžší dát někomu stéblo trávy. A o tom, jak je s přibývajícím věkem čím dál těžší stéblo trávy přijmout. Brian Patton.
sbírky. Ty máš nové texty? Chce si to od něho nekoupit, protože už je to vyprodaný, ale... Můžeme klidně vydat druhé kolo nějaké. Druhé kolo? Stejný, že jo? Tak ať Ivana ještě něco přečte. Ne, Ivana tam dluží dva texty, Honza je fajn a ty ještě jsi neskončil. Tak ať Ivana přečte dva texty, okay, pak třeba nějaké otázky. Ok, ty si zatím rozmyslit, co budeš dělat. Ivi, ty tam máš ty dva texty, prosím. Já si musím teda vybrat, který mám víc teda, ale... No, já učím na základní škole češtinu a většinou to tak bývá, že se člověk inspiruje třeba v tom tvůrčím procesu, třeba tím zaměstnáním, tak jsem napsala báseň, která je inspirovaná pádovými otázkami. Kdo co je v životě konatelem děje, záleží na řeči těla toho, kdo přichází, aby zůstal nebo dal s Bohem. Být spolu celý bez sebe udržuje nad hladinou poklidného realismu, kde se žije dvojí život. Venku vy, oni, ona, ono, uvnitř počáteční my. Oslavujeme se a voláme vším, kromě vlastního jména. Večer se mě ptáš, o kom a o čem spolu mluvíme, když zrovna neříkáme nic. A s kým si dnes budeme představovat život a čím ho ničit. Máme to léto, to parno a tak. Tak se trošku přesuneme do chladnějšího prostředí. Mysl zařazuje neutrál a řadící páka zamrzá na dobu neurčitou. Okno na severní straně obrůstá netrpělivými pohledy do zátylků hor. Sčítám zimní škody. V přítmí čekání údery kostelního zvonu ohlásí vykročení kamsi s předložkou do nebo mimo, odkud na sebe jen nahlížím. Spánek sebou několikrát hodí po pokoji, potluče se o zdi, přilepí na strop nezvané myšlenky. Noc se konečně zlomí v půli. Těžké nohy škrtnou podrážkou o chodník. Ten krátce vzplane a zachytí dveře. Jejich pohyb skřípne bolestí. Jako první se dopotácí stín. S tváří zalitou do betonové podlahy. Ucítím ledový chlad. Pod oknem ohořelá stopa. Ukazatel, který si zase spletl směr. Tak, byly dvě. Děkuji. Honza nečetl dlouho. Honza nepotřebuje, Honza přečetl, co chtěl přečíst. Tak dáme ty nové, ne? Já bych rád, aby on Dan přečetl ze své sbírky, jo? Jako on píše fakt super poezii, přátelé, a on nechce. Mám to přečíst. Ne, takový on je. Mně to... O, podívej se. Mně to přijde jakoby, tak, jako, je to 8 let stará kniha, takže já, víte, jak to je, když tou knížkou jezdíte po čteních. Přesně, to je slovo do pranice, jo? Mám napsat novou a to je ten problém. Jo? Takže mně se jakoby, moc nechce číst ze starých textů, tak já možná přištu něco jakoby, z těch novějších. A... Pořádku. A potom bych teda přečetl ještě něco tady z tohohle. Tak, protože to je vlastně Pavský večer, tak jsem si řekl, že bych tady mohl přečíst jeden text, který mě a vlastně i Honzi se docela dost osobně dotýká. On každý autor, každý básník nebo spisovatel má asi nějakého svého prvotního hybatele, člověka, který ho dostal k literatuře, který ho něčím inspiroval. A my s Honzou vlastně hluboko tehdy, nevím, kdy jsme začínali, jsme měli kamaráda, který tehdy v té Opavě představoval jakéhosi takového kulturního hybatele. Byl to velmi inspirativní, nadaný člověk, který nás dostal
svým příkladem ke psaní a ten člověk vlastně se potom odstěhoval do Prahy a úplně zmizel všem z radaru, nikdo teď neví, co dělá a je to podle mě nejzahozenější talent, co jsem kdy v životě potkal. Prý teď žije v Říčanech u Prahy a já jsem mu napsal tuhle báseň, která se jmenuje Dopis do Říčan. Honza ví, komu je adresován. Srdečný pozdrav z kdysi neprospaných nocí. Dlouho si za sebou nezanechával žádnou stopu. Možná se zdržel doma, navlečen do flanelových kalhot. Ty, který z nudu neznal ani z pláže. A já se děsím toho klidu tady. Toho klidu, který uspává tak, že věci začaly dávat smysl. Drzý a samozřejmý, jak pohled, s nímž se teď možná usadil v proutěné židli. Kolena u sebe, na výsměch prostupnosti času. Tak přijeď a řekni zas nějakou svoji moudrost. Zas nějaký verš neslučitelný se životem. Jako třeba, že smrt není než pouhá ztráta sebekontroly a tohle ubité na zemi je jenom další z dlouhých chvil. Blízké vraždy. Nájemný zabiják, sériový vrah, psychopat potloukající se úzkými ulicemi tvého města, to je detektivní fikce. Vraždy mezi neznámými lidmi se prý statisticky neodehrávají. Každý z nás už proto poznal svého případného vraha. Vypil s ním kávu, strávil dovolenou, vyřešil pracovní úkol nebo se pomiloval. Blízké vraždy zůstávají v nás. Zůstávají na papíře jako neuchopený cizí život, jako bezděčně vyšlapávaný každodenní okruh, jako možnost básně čekající v zárodku, až se někde na okraji města objeví tělo. My jsme pracovali na knížce S Bohem, ale nic s její editorkou Olgou Stehlíkovou, tak v té knížce byl takový cyklus rýmovaných básní, který Olze do té knížky nezapadal právě tím, že byla rýmovaná, takže jsme ten cyklus nakonec vyřadili a já jsem si ho teďka po dlouhé době četl a říkal jsem si, že bych ho možná tady mohl přečíst, protože v té knížce nikdy nevyšel a už asi nikde nevyjde, takže teď několik básní pro mě nezvykle rýmovaných. Žijeme svoje nejšťastnější léta, jenom to možná není k přežití. Věříme všem těm sympatickým větám, vždyť brod je daleko a gatě na řeti. V nákupních taškách vlečem ducha doby. Zítřky nám kážou z jarmarečních bud. A my, plní od úst až po útroby, děláme, že nic, že jsme odjenut. Po letech najednou vypadlí z role. Dítětem odstaven na druhou kolej, čekám jak zkušený prostatek. A možná by to spravil jednoduchý trik. Nějaké heslo, formule, 2-3 kouzelná slova. Někde to vězí chyba. Stačí pojmenovat. Mám tady pár pamětníků, takže báseň ve výslužbě. Z dlouhého života zbylo pár momentek. Blednoucí diplomy, pochvala za čektek a tenkrát listopad, to jsme je prohnali. Medaile za život, ulitá z brutalit. Z
Spletení jazyků je pohřbem našich samot. Od pasu nahoru dnes dovoleno vše. To, co je pod zákonem, zbude nesvlékáno. Jdem tělem na tělo a veršem do verše. Nevěstky prstů drze skalpující kůži, od pasu nahoru svědkem tvé nahoty. A stopa po jazyku v dráze mezi kruží zůstává na těle jak horký logotyp. Já moc nepíšu básně, které jsou někomu věnované. Já to nemám rád, že napsám vždycky tohle a pod tím Vladimíru Holanovi nebo někomu takovému. Ale mám jednoho básníka, kterého mám velmi rád a o něm je tady tahle báseň. Bez dedikace všichni asi poznají, komu je věnována. Báseň se jmenuje Na Výtoni. Nevím, jestli tam někdy byly, té ulice v Praze, kousek od náplavky. Na Výtoni 7. Rád tam chodím. Pod botou zachrastí z přelámané kosti. Nechce se uvěřit, že skočil zrovna tady, s bídou 6 pater. Ze zdi trčí kovová hlava, Ikaros s nápadnou absencí křídel. Na rohu ulice si hipstři s pěstinnými plnovou si otevřeli nové bistro, kde si můžeš objednat čaj a kávu. Ale nic tady nevoní dálkou. A od řeky nejsou slyšet čluny. A úplně na závěr a na odlehčení jednu brněnskou. Já jsem žil v Brně 13 let a Brno velmi dobře znám a inspirovalo mě k téhle básni, která se jmenuje Brno. Všichni jste ji v nějaké podobě zažili. A u čáry je potkám zas. Bubínky, zvonky, mnohohlas. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Říkám, chlapi, chlapi, muzika dobrý, ale ty texty. Děkuji. Děkuji, Borcmu z Opavy. Jak jsem si všiml, tak toto je celkem vře i v publiku a já si myslím, že bychom mohli teď dát prostor pro případné otázky. Pověnujeme tenhle mikrofon, no, tam máš nějaký k dispozici. Sebe. Super. Kolega. Jsem to odhadl správně tady tohle krukou. Super. Já budu mít otázku zleva doprava pro každého autora. Začneme teda s paní. A ta otázka je, vy jste taková cestovatelka a píšete o tom cestování. Píšete proto, abyste jako kdyby z začátku, když tam přijdete, tak necítíte se tam doma, dokud napíšete báseň, nebo je to až jako potom ta formulace po tom, co odejdete? A ještě to, ještě takové, jako, že to potřebuji dokončit, a to je to, a co vaše jako finální destinace? Zase úplně taková cestovatelka. Jo, já jsem říkala, že jsem se hodně stěhovala, ale jenom v rámci Moravskoslezského kraje, teda. Takže ne nějak. Praha ne, Praha tam nebyla, tam ne. A můžu se zeptat ještě na tu druhou otázku? Že vy jste vždycky psala na každou tu místo, kde jste byla? Jste no, napsala básně, pokud jsem správně pochopil. Ano, ano. Tak napíšete si báseň i vlastně, jako kdyby na tu svoji cestu poslední? No, já doufám, že ano teda. A doufám, že bude teda, že bude veselá. Že to bude, protože teď možná jste si všimli, že to byla docela depka, co jsem četla, tak já doufám, že ta poslední báseň bude taková ta vyrovnaná už. Veselá. Nevím, ještě, co jste se ptal, ještě úplně... Tam jsem se nic moc zeptal. Tak pokročíme o osobu dál. A to je... Já se vás tu zeptat, proč jste si musel stoupnout?
Hele, protože jako jsem zvyklý číst ve stoje, jako já jsem hodně dynamický a jak jste si asi všimli, tak máchám rukama přitom a takže jak, jsem si prostě stoupnul, protože jsem radši, když stojím u toho, no, jako. Ale jako umím i v sedě číst, ne, jako neboj. Ne, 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 jako cizí knížky čtu většinou v leži, jo, samozřejmě, než usnu. Teďka poslední otázka. A když vy to píšete, když jste smutnej, nemáte strach o nějakého skalního fanouška, aby vám něco provedl, abyste mu napsal další sbírku? Já nevím, jestli úplně rozumím otázce. Pokud jsem správně pochopil, tak jste říkal, že vždycky píšete, když jste smutný. Takhle, že jakoby víc mě k nějakému psaní inspiruje, jo, nějaký nelad v životě, to ano, jo. To nemusí souviset s fanoušky nebo s kýmkoliv, jak jste zmiňoval, ale prostě mám radši, nebo respektive takhle, víc mě inspiruje, když mě v životě něco trápí, protože samozřejmě, když máte v životě sluníčko, že jo, a zpívající ptáčky, tak jako tam pro tu poezii nemám moc prostor, jo. Já teď teda nemám, nevím. Děkujeme, ještě další dotaz. Dobrý večer, děkuji za opavskou poetickou sílu na měsíci autorského čtení. A chtěl bych se zeptat, jak ji upevňujete, jak jste jakoby schopni ve svém prostoru na severní Moravě dostávat do podvědomí, do povědomí tvorbu, dostávat do povědomí tu možnost, jak se rozvíjet, jak je mediálně nebo v klubově. Já si to jako představuju asi spojeně se školstvím, ale zkuste mě nějak navést. Ono vlastně tohleto stálo u samotného vlastně zrodu Perplexu. My jsme měli tenkrát v roce, to bylo kolem roku 2005, jsme měli pocit, že jakoby v místě se začíná vytvářet nějaká možná generace autorů, kteří podle našeho názoru měli co říct, ale neměli kde vydávat. Vlastně ten vydavatelský prostor byl pro ty, a musíme si fakt představit, že Opava je opravdu jakoby hodně region. A navíc máme za zádama máme Ostravu, která na sebe jaksi strhává velké množství té pozornosti. A samozřejmě právem, že Ostrava má velice silnou básnickou scénu. No a v té Opavě byla taková generace autorů. My jsme si mysleli, že by se jim mělo dostat, řekněme, nějakému čtenářského sluchu. A chtěli jsme jim dát jakoby možnost, aby se nemuseli doprošovat někde v nakladatelstvích v Praze, v Brně nebo kdekoliv jinde. A vlastně chtěli jsme vytvořit nakladatelství, které na začátku primárně chtělo opravdu jak si obejmout ty místní, ty autory z toho Opavska a nabídnout jim možnost vydat knížku. Takhle skutečně Perplex na začátku vznikl a takhle několik prvních let fungoval. Takže vlastně z těch autorů, kteří tam tehdy působili, a mnozí z nich ještě dneska působí, Miroslav Černý, David Bátor, Hond místní. Myslím si, že těch autorů tam bylo hodně, Vaťka Kušková. Jednu dobu vlastně z Opavy působí, v Opavě působících autorů, kteří knižně vydali si nějaké svoje dílo, mám pocit, že jsem došel k číslu 8 nebo 9, což si myslím, že na tak relativně malé město, které není krajským městem, navíc je poměrně slušné. Takže my jsme dlouhou dobu, prvních 6 let asi jsme se zaměřovali na tu Opavu, vydávali jsme ty místní autory, snažili jsme se to nějakým způsobem propagovat. Potom trošku to renomé nakladatelství přerostlo ten region, začali nás oslovovat autoři typu Radek Friedrich, později Olga Stehlíková, které jsme samozřejmě rádi pustili do svého ryčního plánu, protože to jsou to velká jména. Navíc jsou to výteční lidé, s kterými máme skvělé jaksi osobní vztahy, takže se ten Perplex trošičku roztáhnul, jaksi po republice už nejsme vyloženě jakoby regionální nakladatelství zaměřené na regionální autory. Ale pořád platí to, že když někdo z regionu má dobrý text, chce ho vydat, tak u nás je velmi, velmi dobrá šance. Jestli jsem odpověděl na vaši otázku, doufám. Možná ještě doplním, my jsme v té době hodně
dělali i jako akce. Měli jsme vlastní cyklus čtení, který se jmenoval Nadějné výhlídky, chodilo na něho spousta lidí, nedělali jsme to jenom v Opavě, vyjížděli jsme s tím do jiných měst a kromě toho jsme potom dělali i nějaká léta, nevím kolik ročníků, jsme udělali i básnický maraton, který jsme se vždycky snažili dělat v nějakém zajímavém prostředí. Někdy jsme ho dělali v mongolské jurtě, někdy v indiánském týpi, někdy jsme jezdili, jsme si pronajali oldschoolovou karosu, bus a prostě jezdili jsme s tím z básníky a po různých zajímavých místech. A je to vlastně tak, jak říká Dan, nejdřív jsme se soustředili na to místo, jako na ten region, ale tím, že se to nějak rozrostlo, tak se to postupně dostalo jinde a dneska už ty čtení neděláme. Je to škoda? Dobrý večer. Telegrafická otázka pro tři autory. K jaké národnosti se hlásíte? Kvátská, Slezská, Lašská, Moravská? A pak bych ještě něco řekl. Tak já se určitě hlásím k Moravské, k Severomoravské, nebo spíš už teď jako ke Slezské, ale pocházím z Jižní Moravy, kde jsem byla do svých asi 20 let a potom v roce asi 2005 jsem šla studovat do Opavy, která mi opravdu mě to kouzlilo, to město, a od té doby se hlásím ke Slezsku. Tak. Já jsem to vždycky do těch jako do sčítání lidu psal jako Slezsky, ale dneska vlastně, jak se ten pořad jmenoval, my žijeme v Opavě, to je tam, tak já v Opavě už nežiju a zároveň jsem strašně namixovaný z různých národností, je moje family, takže asi ten Slezan je asi v klidu, protože jinak bych tam měl všechny možné, že u děda byl jako u Stalingradu na té špatné straně, jako kdyby něco. Já jsem se narodil v 70. letech na severní Moravě a potom, když přišla revoluce, tak mi řekli, že vlastně nežiju na severní Moravě, ale ve Slezsku. A já jsem to nikdy nějakým způsobem vnitřně asi nepřijal, já se pořád cítím jako severní Moravák. A pak jsem se chtěl na jednu věc zeptat a za jednu věc vás s láskou vyhubovat. Zeptat jsem se chtěl na to, když jste jako vydavatel mluvil o Opavsku, jestli máte nějaké ambice vydávat autory skutečně z celého Opavska, protože do Opavska patří Prudník, Bavorov, Ketř, Hlubčice, Branice, Velké Petrovice, Křenovice. Nemusí už dál pokračovat, jako znáte to. Určitě jste zapomněl i na Chomíš, ještě Chomionža. My tady tohleto, my naštěstí máme v Opavě kolegu Libora Martinka, mnozí ho znáte, který se zabývá právě tím polským přihraničními autory, regionem, vlastně tím širším regionem Opavska, obecně, jakoby, obecně slezským regionem, včetně toho polského Slezska. A on má své vlastní vydavatelství, které se jmenuje Litvice and Sciences a on tady tyhle ty autory z těchto končin skutečně vydává. Takže my mu nemusíme lézt do zelí a my mu vlastně tady v tom necháváme prostor. Tady ti autoři mají možnost u nás vydávat. A já jsem ještě slibil to vyhubování, pak už předám mikrofon. Prosím vás, co to tady vyvádíte? Jednak nám tady vykládáte věci, které vůbec nejsou pravda. To je pravda. A tady se rozmohla nějaká strašná choroba, to už je jak mor. Před váma tady byl autor, který přišel ze Znojma, narodil se tam a jako ta naprostá absence jakéhokoliv sebevědomí, ta je naprosto děsivá. Prosím vás, uvědomte si, co vy vlastně jste, jako vy jste skvělí. Vy jste skvělí. Ještě jednou to říkám, vy jste skvělí a porovnejte si, vy jste si vůbec nepouštěli, co se tady dělo vlastně celý ten měsíc. Pustíte si to z toho záznamu. Já si toho Znojmana určitě pustím, ale nevím, jakým způsobem si to protiřečí. To, že si se cítím jako Severomoravák, protože jsem se v tom regionu... Pojdeme dál. Asi půjdeme na nějakou další otázku. Děkuju za podnětný dotaz.
Já bych možná ještě doplnil to k tomu regionu a k těm místům, co jste všichni vyjmenovávali. Já jsem to nastínil na začátku. Pro nás, my jsme Perplex zakládali jako tři kámoši, kteří se známe v podstatě z dětství. A z začátku jsme měli různé ambice vydávat, nebo začalo to jako regionální nakladatelství, pak se to přehouplo do většího nakladatelství, které vydávalo lidi z České republiky, ale ve finále dneska, když nad tím ještě s Danem a s Martinem sedíme, tak vlastně je to možná jako ten střední věk, ale pro nás je nejdůležitější, aby ti lidi k nám měli nějakou vazbu a měli nás rádi. My jsme je měli rádi, aby se to nějak pojilo, a to je, myslím, teďka pro nás úplně to nejdůležitější, a asi není tak důležité, jestli je z Chomíže nebo jako z Děčína. Jo. Prostě důležité je ta parta. Chápeš, ne? Jasná páčka. Ne, tak hlavně stejně může mít sebevědomí prostě, ať je odkudkoliv, a taky může nemít sebevědomí, jako to, že někdo ze Znojma nebo ze Zlína nebo z Opavy, jako to, co člověku má dát sebevědomí, jako člověk je člověk a může mít tam nějaký smutky a nedá mu to sebevědomí, že je od někud, jako to bylo hodně slabý prostě sebevědomí, kde mu stačilo nějaký, že od někud. To je jedno, poprosím o nějakou další otázku. Dobrý večer, já se omlouvám, jestli teď ta otázka už bude přece jenom trošku nadbytečná, ale vy jste si tak na začátku posteskli, že se v 90. letech Opavě nic nedělo. To byla samozřejmě nadsázka, ale potom, k tomu se dostaneme. Potom tam bylo, a teď ne, to bych asi už nenazval postesknutí, ale taková trošku ironicky vyznívající nějaká situace, co se týče výtvarného umění. Tak jsem se chtěl zeptat, respektive spíš podotknout, že v 90. letech a vlastně ještě i dřív byl v Opavě při nejmenším teda díky výstavám vlastně bohatý život, jo, tam se dělali Martin výstavy. Martin Klimeš možná máte na mysli? Mám na mysli samozřejmě to samozřejmě. Prostě a kolem. Jo, tak a s tím souvisí, jestli třeba jste teda ten prostor taky nějak nezdíleli. Sdíleli jsme ho a já se hned napojím. Já jsem u něho, u Martina začínal jako asistent, jako ředitele domu umění a možná vlastně první almanach, který byl to první, ne? Ten, který vůbec sdružoval takové ty lidi, kteří v Opavě psali, jsme vydali pod hlavičkou Domu umění v Opavě a jmenoval se Opava City, poezie v otevřeném prostoru, a pak už vycházeli další, ale samozřejmě, jako, jak říkal Dan, to byla spíš nadsázka, jako tam... Oni to byli generačně lidi, kteří byli starší než my, ale samozřejmě my si uvědomujeme, že tam byli a že něco vytvářeli. A jak říkám, jako mě Martin vlastně naučil všechno o výtvarném umění a díky tomu dneska já dělám výstavy a jako kurátoruju po celé republice. Jo. Takže není to tak, že by tam v 90. letech nic nebylo. Já myslím, že spíš nás ty věci jako inspirovaly, ale ti lidi byli generačně starší. No. Navíc já jsem, a doufám, že to tak bylo pochopeno, mluvil o scéně literární, ne o scéně jaksi kulturní obecně. To je samozřejmě jasné, že v 90. letech se v Opavě lecos zajímavého dělo, ať už kolem Martina Klimeše nebo Jirky Sostřonka a jiných autorů, konec konců i Honza tam měl svoje vlastní aktivity, dělal happeningy, takové hodně inspirované jaksi bytovou kulturou, to samozřejmě ano, jo. Myslel jsem opravdu spíš tu literární, která s tím, co se dělo v 90. letech v Brně, jo, vlastně kolem Bogdana Trojaka, potom kluku kolem Hosta a tak dále, Větrné mlýny samozřejmě, nebo v jiných městech, to v Opava po té literární stránce v těch 90. letech samozřejmě byla ve stínu. A hlavně ve stínu Ostravy, kde že jo, časopis Modrý květ, Bratři Motýlové, Petr Hruška, Jan Balabán, to bylo velmi výrazné v 90. letech. V porovnání s tímto, jak říkám, se v Opavě literárně toho dělo málo. Snad jsme si teď porozuměli. Ještě někdo má nějakou otázku? Večer, jaká je historie toho názvu Perplex, mě zajímalo. No, já, pokud dobře si pamatuju, tak my jsme tenkrát byli
na Slezské hartě s klukama a tam někdy v létě jsme tak chodili s baťohama a říkali jsme si, tyjo, musíme založit to nakladatelství, to prostě není jiná možnost, budeme vydávat knížky, bude to strašně super. A pořád jsme samozřejmě házeli do placu nějaké názvy a žádný se nezdal dostatečně dobrý a byl to můj bratr, který jako s Perplexem nemá víceméně nic společného, hraje se mnou v jedné z kapel, je to muzikant a přišel s názvem Perplex a my jsme si řekli hned, ty vole, no jasně, Perplex, takže tak. On řekl samozřejmě takovou tu klasickou hlášku, jako já jsem s tou Perplex, no my se takovýho a my jsme si říkali, aha, proč vlastně to nenazvat jakoby takhle. A ona to i trošičku, jakoby, my jsme na to navázali, že vlastně jsme chtěli tím nakladatelstvím tak trošku jakoby překvapovat, jo, aby z toho lidi byli Perplex, protože jsme si mysleli, že jakoby z toho opavského regionu nikdo nic tak extrémně nečeká a my jsme chtěli vlastně překvapovat tím, že budeme dělat jakoby kvalitní věci, že budeme dělat kvalitní knížky a vlastně toho se držíme do dneška. My jsme dneska jedno z mála nakladatelství, které dělá poezii v pevné vazbě a s ilustracemi, protože to je něco tak ekonomicky jaksi neudržitelného. Ale my jsme to takhle na začátku postavili, pořád tím překvapujeme a snad jsou z toho pořád někteří lidi Perplex. My jsme to z toho trošku Perplex, jako fakt dělat poezii v současné době na kvalitním papíře s pevnou vazbou je dost jako komplikovaný, však víte. A kde tisknete? Tam máte tam tiskárnu, ne? To už si můžeme zeptat možná u piva. No, to není takovou, špatný nápad. Takovou záludnou otázku. Jestli tady s náma vytříte v hospodě, tak by to nebylo špatný. Chceš to odpovědět? My jsme Pavlovi odpovím. My jsme tiskli dlouhá leta v Brně v Centě. A potom, protože já jsem v Brně v té době bydlel, když začínal Perplex, tak já jsem žil v Brně a potom jsem se v roce 2009 přestěhoval zpátky do Opavy a za každou knížkou jsme museli jezdit do Brna a vlastně kontrolní nátisky, všechno konto, pak už to lezlo do peněz, takže nakonec jsme začali tisknout v Ostravě a v současné době tiskneme v Ostravě v printu, ale na brněnské cento máme skvělé vzpomínky, výborná spolupráce, dlouhá léta jsme tady tiskli. My tiskneme v Opavě zase, v grafiku. Tam nedělají pevnou vazbu. Takže my tiskneme právě v té Ostravě, protože tam nám dělají tu pevnou vazbu a různé jiné službičky, jako je slepá ražba na deskách a tak dále, to my máme rádi. Tak jestli nemá nikdo, jo, posečkáme. Já moc děkuji autorům, moc děkujeme Mači a borcům z Větrných mlýnů za pozvání opavských autorů. Jsem rád, že jste přišli, že jste si to užili. Autoři to ještě chvíli budou, takže jednak, jak jsme říkali, když jste chtěli si sáhnout na ty knížky nebo si nějaké i koupit, tak jsou k dispozici. A taky si moc vážím, že Petr i Pavel dneska přišli, protože festival už se chýlí ke konci a takhle na večerní program sem dorazit oba dva velký respekt, že to děláte a díky moc. Užijte večer. Děkujeme. A já za všechny opavské autory dneska pozvané moc ještě jednou poděkuju za pozvání. Bylo to trošičku improvizované, on zaraz na to upozorňoval, ale snad jste si to užili. A říkám, kdyby vás ještě něco zajímalo, my tady budeme sedět ve dvoře a rádi zodpovíme jakékoliv další dotazy. Děkujeme ještě jednou, že jste přišli.